Na jednoho obyvatele Zlínského kraje připadlo za loňský rok 79,6 kg vytříděného papíru, plastu, skla, kovů a nápojových kartonů. Svůj podíl na tomto úctyhodném výsledku má z větších měst Uherské Hradiště, Uherský Brod a také Zlín. To potvrdily výsledky soutěže o keramickou popelnici, ve které se město Zlín umístilo na třetím místě. Minulý rok jsme byli taky třetí. Vlastně poprvé jsme se vůbec umístili v těch vylašovaných vlastně umístěních obcí nad 15 000. No a je to tak, že občané se začínají snažit, takže to jde i někde vidět a ta vytříděnost stoupá. Město průběžně navyšuje počet kontejnerů na jednotlivé odpady tak, aby měli občané třídění co nejjednodušší. V poslední době přibyly například kontejnery na olej, kovy nebo textil. V tomhle roce na podzim budeme rozšiřovat vlastně svoz bioodpadu zhruba od 3 domácností vlastně na území statutárního města Zlín, což není úplně o tříděných odpadech, za které jsme oceněni, ale má to sebou ten doprovodný efekt toho, že lidé více uvažují o tom, co do koše dávají a více třídí. Důležité je ale také to, aby lidé vhazovali do nádob správné odpady. Často se totiž stává, že například v bioodpadu končí materiál, který tam nepatří. Pokud občané trochu zapracují, třeba si příští rok odnese město Zlín lepší umístění a tím pádem i vyšší finanční dar, který může do odpadového hospodářství investovat.